Ahojky, já vás zdravím u dalšího dílu Roller Coasteru, nebo ty našeho, no prostě simulátoru, kde si vytváříme vlastní tykun. Každopádně, vyjde se vám to, že jsem tak failoval, což do, každopádně už jsem se vydělal ze 600, což je celkem hodně. Já jsem nehrál za kamerou, to jsem, to mám opravdu sebou. Ou, tady je taková fronta. Ou, okej. Okay. Tak tady to vyčistíme. A ještě tady, protože ty lidi, já jsem nějak ty odpadkový koše. Takže jak vidím, počkej, já se sám musím podívat, jestli jsou nějaký ty odpadkáče. Není možný tohle. Děláte si prdel. Aha! Jo tak. Už vím, kde jsou koše. Koupíme jeden odpadkáč. Takhle krásně k obchodáku jeden. OK. No a aby tady lidi pořád nedělali bordel, tak to dáme tak všude. No víte co? Víte, jak tady máme tu lavičku někde, nebo kde je? Na začátku jsme tady měli lavičku. Nebo byla moc drahá, my jsme ji prodali. Dáme sem prostě nějaký koše, naházíme koše. Už ty lidi nebudou tak blbý a nebudou to házet na zem, protože opravdu nějaký ty pubertiáci si mysleli, že tady prostě budou házet na zem to, jo. To asi tak by nešlo, jako, nebo ten park zavřu, jako, já se nejlíp, koukám. Buď zavřu park, nebo mi tady nebudou muset dělat bordel. No. Říkám, že tady zase někdo nablil. Hej, jak se... Sorry. Já si tady dám lavičku za 25. Učíme ji. Lavička, lavička. Lavička, lavička. Prostě nějaký ty lavičky, když bude dlouhá fronta, tak aby... Kvít, pít, a tady ke každému tomu... Hele, jen tady, okej, okay, stojí. Super. Proč tady nemůžu k tomu dát ten... Počkej, já do té mezery nemůžu prostě dát ten koš, děláte si srandu? Dobře, tak já ho dám k výstupu. Dobře, tak tady taky ne. Děláte si prdel. Já tady dávám koše a oni mi tady nablejou. No tak to je fakt vtipný jako. Je můj. Lidi jsou dneska totální lidi. Ach jo, dáme sem koš. Ty vole, pořád blejou, no to je strašný. Necháme to tady prostě poblití, nebo já nevím prostě, ale už máme 1000. A můžeme koupit nějaký další tento vybavák. Vybavák, ok. Dobrý. Ale můžeme někomu počkat, jestli zkontroluji. Můžeme koupit nějakou tu kravinu. Ježíš Kriste, nebo víte co? Já, tady když je tady taková ta odbočka, tady prostě milion lidí sedí. Takže jako lidi by si asi zasloužili nějakou tu další zábavu. Tak já tady udělám takhle jako ještě jednu tu frontu. Tak. A ta fronta by byla zase něco jiného. Jo. Vidíme, já si podívám, co tady všechno ještě je. Trrra, pimpula, okay. Nebudeme moc utrácet. Počkej, to máme koupení, já se srandu. 3000. Máme jenom 1300. My máme jenom 1300. What right? Ježiš. My jsme vám říkali, nebudeme tady stavit nějaký extra gigány. Ale já to ještě máme prachy, já se srandu. Ach jo, my nemáme prachy. No to je teda super. Víte co, já jsem tam ještě tohle to jedno. Jo. No tady taky jako lidi jako nemuseli stát miliony... Já fakt neumím mluvit, jo. Počkej, teď to nebudeme potřebovat.
Byl extrémus. Tady je vchod, že jo? Každopádně. A tady, že jo, zase uděláme východ. No, jasně, super. To bychom měli. OK, takže ty to otevřu. Tak, a ještě tady není všechno, protože já tady musím dodělat jednu věc. A to je ta... Tady ta kravina. No, teď se mi to tady nějak posralo. Každopádně nevadí, já to stejně můžu klidně smazat, to se mi úplně jedno. Každopádně, máme teda další věc. Už jsme si celkem ten park zvětšili, i když já úplně neumím dělat parky. Což je jako s tou, asi se mohli všimnout. Každopádně mi sem nikdo nechodí. Kvůli čemu zase, jo? Jo, víte co? Slevníme to na 8. Jo. Protože teď lidi sem chodí, protože já to můžu klidně ukázat. Jo, tady se některý lidi točí, super. To mě jako rád strašně stěšení. A víte, že tady já mám 5, jo. Takže, tím pádem, kdyby my jsme sem dali teda o něco míň, takže dáme 7. No ale už se vidíte to? 7 a najednou se sem rvou lidi. Necháme to takhle, vypadá to celkem dobře. Jo, vypadá to, že si vyděláme dobrý balíky. Krpadně, jsme tady teda. No, já se na to vám moc mluvám za ten lidi, že jsem tak failoval, já jsem tu hru nikdy nehrál. Dlouho, jo, někdy jsem to jako nějak moc hrál. Rover Coaster nebudeme úplně tak stavět, protože já vím, že bych to posral. A utratil bych za to miliardy, ale pokud byste to chtěli, tak já jako můžu to udělat a musíte mi když tak napsat do komentáře. Nebo tady dát like pro podporu, nebo jestli chcete na to video, když budou 2 lajky, tak natočím další video, 3. díl. Každopádně doufám, že z toho dočkám. A... No. Takže už máme 1200, což je super. Víte, počkej, a kdybych to trošku zdrašil? No, ale počkej, jak se tady na tu... No, ještě takhle dal. Kdybych tam dal 10. Tak mi sem chodí méně lidí. No, dobrý, necháme to takhle. Fronta je docela dlouhá, i tady na to jako tam je jako celkem dost lidí tam chodí. Každopádně, tady takhle to už je celá fronta, takže kdyby tam někdo jako chtěl se spát. No, ale nebudeme tady strávat miliony hodin kecáním a blbostma. Já tady prostě dám nějaký ten krámek na zmrzlinu. A nějaký ten krámek na... Počkej, ještě toalety, že jo, toalety. Dáme sem toalety, protože toalety jsou nejdůležitější součástí života. Hodně lidí. Každopádně záchody a všechno máme hotové. Máme jednu hvězdičku. Co to je? Oh yeah, máme jednu hvězdičku. Není to moc, ale pro začátečníka jako jsem já, to je úplně božský. Kdyby nám to ještě někdo rajtnul. Part likes. Ale vypadá to teda dobře, ta hra je hodně propracovaná. Dobrý. Počkej. OK. OK. What? Tak to je dobrý. Oh my god. Zkusíme tady do toho ne. Můžeme do tohohle, jako F-ken. Ne, to dobrý. No, ale dáme novou atrakci. Na nějakou levnou, 1500, prčic. Čekejte. Já bych se totiž vydělala co nejvíc. Mašinku.
No, to by mohlo být dnešního videa všechno. Doufám, že se vám video líbilo. No možná ne, jak je to. Každopádně tady bychom mohli udělat další odbočku. Dobře, takže tady. Tady bude nechtít. Takže jako odsaď prostě lidi potáhnou někam do zadku pryč. Jo. Na další atrakci, která bude tady. Pošlou tady ty čáry. Ale tady prostě bude ta atrakce, kterou uděláme možná v dalším videu. Já budu teda čekat, když si vydám tu pětistovku, možná. No počkejte, možná už to bude mít na koku. Počkáme si na tu pirururu. Jo, takže by to, ale to sem nevyjde. Kafíčko, jo. No jo. Kdybychom jeli sem. 3, 2, 1. 3. Oh yeah. Cože, já to nemůžem postavit, já to se srandu. Tady to už můžeme postavit, super. Dobrý. Teď já to tady udělám, to by mohlo být klidně všechno. Tak. No. Tak. Já to tady musím nějak vyřešit, počkejte, já jsem nějaký zmatený. Open, to nebudem dělat, ale bullet exit. Dáme exit. A ještě extrémně. Dobře. To vygumuju. A dám sem vstup, no. Počkejte. Ne, to nechci smazat, že se srandu. Tak já to kliknem. Extrém. Nevěřitelně mě ta hra baví. Jo, super. Máme to! A východ bychom mohli dát. Jo, peč, tady a tady. Ještě počkej, že tohle musíme openout. A já myslím, že tam ty lidi budou jakože brát. Víte, já tady takhle to smažu. Teď to vymažu. A vezmu si kvípeč a dám to sem. Myslíte, že tam budou chodit? Já nevím, lidi. Počkej, že tam sem. Tak ono jako se to tady takhle zbuglo. No víte co, já udělám to. Že to takhle smažu. Tady dám ty normální pejty. Tady takhle sem. A tady udělám ty creepy. Takhle. Budou tam lidi chodit? Já nevím. Lidi, ale víte co? Když tady to smažu, tak se to neprdel. Jako. No víte co, já udělám to, že tady to smažu. A udělám to, že tady udělám normální klasický peč. Najednou se lidi nechodí. No ale počkej. To je nějaký posraný? Jak to mám udělat, sakra? No ale počkej. Já nevím. Lidi, wow. Co, já udělám to, že to prostě sem napojím, ten klípeč. Já si to čte. Ty, já to nechápu. Jak to mám udělat? Třeba víte co, já lidem aspoň tady udělám více prachu, aby jsme si viděli.
Uděláme to v dalším videu, protože já to nepůžu pochopit pořád. Ale my uvidíme, já to tady možná udělám jinak, že bych to tady takhle celý obešel, napil to tady, úplně tam dozadu, jo. Aby se lidi ale pořádně zašli. Každopádně já tady podívám posledně, co to je za ta cesta. Ty vogo! What? Prostě strašně narval 43 lidí, to je docela hodně, ne? Já si myslím, že jo. Takový peč. A to nám už jen takových prachů. Dokud to nepojíme, budeme muset takhle to utrácet, no. Uvidíme. Já tady to udělám takhle. Prčej, co to podělá. Udělám tam ještě jednu tu peču. Jsem vůbec prostě. Tak, myslíš, že tam potom budou chodit lidi? No víte co, já udělám takovou slevu, bude to stát jen 8. Jo. Nebude se to jmenovat Epický server. Epic New. Prostě takový, nevím. Teď to by se mohlo slevnit a mohlo by to stát 4. Protože to bude epic levný. A když jsme tady někdo poblil, a už jsme tady nějak byli umí. To co, když tady takhle jsme a nejde tady nic. To by se sem dali koše. Odkáčit. By lidi jako házeli věci do koše. Takhle trošku blbě, co? Počkej, dáme to trošku přirozeně. Dáme to takhle. Když do toho potom něco můžou klidně hodit. Jo. Ale jako někteří lidi prostě serou. Prostě já nevím. To co, já to udělám tak. Že se jako něco dáme. Když dělám, jo, dobrý. Já nevím, tam budou ty lidi chodit. Oh my god. Mohla by se to dát ke vchodu, no jo. Konfrém. Takže když to kousneme, až teď to můžeme vyhodit. Jo, až teď? What the fuck? Víte co, já to udělám jinak. Když máme takhle tolik peněz, tak uděláme to znova a to by mohlo být pro dnešek všechno. Nakopneme to sem. Co to má být? Oh, však vymažeme strom. Jeden strom a vadí to jední věci, no to je super, to je úplně nejlepší, to je fakt úplně lepší. A už máme docela dost peněz. Máme nějaký nový hvězdy? Oh, 1,5. Není to moc, jak říkám. Ale já si myslím na exit, tady bude exit. Fronta, to bude. Tak co, já udělám to. Takový peč tady, teď udělám ještě jednu tuhle tu. Tady, že by to napil sem. No a tady bych to musel ještě odemknout. Pasta 9. Dobře, tak to slevníme a bude to stát 3. No a jako za to stane málo. No. Tak co, já to zaplatím a bude to stát 12. Aha, tak ten týpek asi ne. No. Ty lidi si jako odhodlají, no. Prostě jdou. Jako jo. No každopádně tady to můžeme klidně zničit všechno. Aspoň ušetříme nějaký ty prachy. Jsem tady dělal úplně zbytečně, ale nevadí, no. Nevadí, nevadí. Aspoň to dneska trvalo díl.
Zrovna 40 lidí u nás, už je co hodně. Páně, náš park je trošku vylepšený, uvidíme, jak to bude. Oh my god! Máme teda 1,5. Do příštího dílu, počkej, já to sejvnu. Sejvneme to. A do příštího dílu tady uděláme hodně změn a věcí. Pokud teda chcete další video, nezapomeňte dát ty 2 lajky k dalšímu pokračování naší série. Dejte se a čau, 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 čau.